3, 2, 1. Ty jsi skočil, jo? Čau, Arvi. Čau. Jaký je to pocit? Je to úžasný pocit. Hej, dejme jim Báj, se nastočíme. Hej, dejme jim foťák, ať se taky fotíme. Hej, pojďte blíž. Blíž tam. Pojďte blíž, se dáme foťák. Jo. Já se bojím, že mi vypadne. No. Hlavně to je. Počkej. Martine, ze všech sil ho držím, ze všech sil. Skačeš, Kuba? Ne. Chci si nechat natočit. Já jdu vyvážit. Vyvážu! A vás je tam. Tak vypadá taekwondo, když jste na šlapadle. Já si chci nechat to. Pozor. No. Čekám ale. No, tak to pozor. Tady máš všude vodu. Hezký. Počkej,